Ahoj děti, podíváme se na stranu 48. Je nadepsána římské číslice a na úvodním rámečku vidím, že jsou tady čísla větší jak tisíc zapsaná pomocí římských číslic. Takže pojďme se podívat na animaci, která nám tato čísla představí. Tak, jednotky, desítky, stovky, tisíce, a základní přehled, se kterým jsme se seznámili už v předešlých videích, je tady navíc sloupeček tisíců. Tak, co budeme zapisovat? 1989, takže tisíce, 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 M, 900, to je stovka před tisícem, CM, 80, to je 50 a 3 desítky, 6, takže V1. A když to dáme dohromady, tak jsme zapsali číslo 18, 1989, 2017, takže 2000, 2 x M, stovka žádná, to můžeme hledat jak chceme, takže tam prostě není nula, ale není tam nic, 1710 X a sedmička, to máme V a dvě čárky, takže 5 a 2, 7. Tak to je zapsán letopočet 2017. Bezvadný, jdeme na první cvičení, přečteme si zadání, zapište arabskými číslicemi. A já jsem si tady nechal tu tabulku, protože se mi líbí, možná, že bych ji mohl použít. Tak, jdeme zapisovat arabskými číslicemi. XL, X je 10, L je 50, takže to je 10 před 50, takže to je 40. M je 1000, 1000 a teďka tady není žádná stovka, ale je tady ta čtyřicítka.

L1, takže to je desítka před padesátkou, takže to je 40, to jsou desítky, a 1, 41. 1000 M, 1, 2, to je 300, 300, a zase tohle už jsme tam měli, 41. 1000, ale pozor, ne 100, protože ta stovka tady je před 500 stovkou. takže to je 1400 a jo 40 1000 stovky vyjádřený děčkem, takže 500 1500 a zase desítka před 50kou 40 1 Podíváme se na řešení. Tohle toho, vlastně na tohle toho Ačka a Bčka, zkontrolujeme, vypadá to výborně. Tak, úvodní dvě cvičení, Ačko, Bčko jsem udělal já a teďka si C a D uděláte vy. Takže na chvíli si přerušte video a zkuste si zapsat arabskými číslicemi tato čísla vyjádřena římskými číslicemi. Tak, kdo poctivě si až nyní pustil video, tak pro něho mám tady řešení. Tak, jdeme kontrolovat. 21 tisíc, já si tady vemu takhle tisíc, to jsou tisíce, 600, takže to je stovka po pětistovce, 20 desítky jednotky tisíce, tisíc, stovky, sedmset, desítky, dvacet, jedna, tisíc, pětset a třista, osmset, dvacet, jedna, šedesát pět, takže desítka za padesátkou je šedesát a pět k tomu, šedesát pět. Tak teďka tisíce M, 900, 100 před tisícem, 900, 65, 2000, teďka za stovky tady není nic, a 60, 65. 2000 a teďka už je tady stovka, 100, 65. Tak, kdo jste to předtím třeba nezvládl, tak teď jsem se snažil vám to ještě vysvětlit. Pokud jste pochopili, tak myslím, že jste na dobrém základu ještě více zvládnout římské číslice.